Takže čau lidi, my vás tady vítáme u dalšího videa a tentokrát je to teda video, kdy budeme představovat náš kanál, na kterém to teda všechno natáčíme tady. Náš účet, no. Pardon. Takže my se taky zdravíme tady. Ano, zdravíme vás, tady já tak. Jsem vás taky zdravím. My teda začneme tady zbraní, kterou jste dostali už z začátku s Rocky Machinou. To jste si naštěstí nemuseli kupovat. No, tak to asi ale jako není špatná. Assault Rifle to stejný, no. Shotgun taky jako... Zajímavá zbraň, jedna z nejsilnějších v nižším levelu. No, Heavy Machine Gun, tak to já ani nechci ukazovat s tímhle armorem. To prosím hrála rád Bambi. I tady to je zbraň za goldy, ale to si rozhodně nekupujte, protože to se vyhozené. Má to teda první boss, že jo? No, Bronco, ale je úplně na nic. A potom tady máme zajímavou zbraň, a to Cold Beam Rifle, která je dobrá, jako není to špatná zbraň. Pak tady máme sniperku normální. No, s tím máte hodně úkolů. Blunderbuss s naším skinem, který se dal získat před rokem. To je prostě úplně nejlepší snad a nejrozšířenější asi zbraň. To se týče, pokud nejste nějaký moc jako tom pokročilý, tak jako to je... S Blunderbussem to všechno vyhraje. Tak potom tady máte skopec Assault Rifle, kterou můžete mířit a máte tady skinem. Tady máme Darkness Combo Gun. Jsme si koupili, to je fakt dobrá zbraň. No, na to jsme i vydali samostatný video, teda představení zbraní, pokud jste ho viděli. Možná. Ono to není jistý, jestli tam bude v téhle době nebo ne, no, ono jako... to vydáme hodně. Tak určitě ho uvidíte. Bazooka v tom není jako nic tak zvláštního. Pak tady máme Dual Stick Launcher, to je jedna z nejzajímavějších zbraní, která vůbec existuje. To je hodně dobrá zbraň. Protože střílí takový nože, jakoby, a nemůžete si potom hýbat. Tak, pak tady máme Missile Launcher s skinem, ten se už teďka nedá koupit. Ale dal se získat v Summer Campu. No a dal se je koupit dřív za nějakých 180 goldů nebo 160 goldů. Je fakt pěkný. Tak tady máme Airsoft SMG, to je úplně... jedna z nejhorších zbraní vůbec. Když se kouknete na tu cenu, je to úplně k ničemu. Je možná horší než... No, prosím, má to 21 nábojů a nezabije to nikoho jako za to. Ničemu. Tak tady máme Winter Ghost Rifle, to není moc dobrá zbraň. Bylo to dostupný v eventu s tímhle skinem a s tímhle skinem u bundlu Yeti, který taky máme. Když jsi se objevila asi před rokem a půl, to bylo nejdřív. No. Já jsem teda na to byl docela nadšený, ale jako když jsem to poprvé s tím hrál, tak to bylo fakt zklamání, protože není to vůbec dobrá zbraň. No, není. Tak tady máme dual pistolky normální, to nic zvláštního. Dual machine guns, ty už taky nemůžete získat. Taky už nemůžete koupit za goldy. No. Pak granát launcher. Já taky s tím hezkým skinem červeným. Pak tady nemáme koupenou tuhle zbraň. Ale to je dobrá docela. Jako není to špatný. Tak tady máme kytaru ta je dobrá. Ta je dobrá. No vlastně si na ní jako ten jako vypadá dobře, ta zbraň vypadá pěkně, jo. Máme nemáme rádi. Normální noisy kriketu, která je teďka už hodně slabá. No. Ještě před rokem a půl byla hodně slabá. To mělo hodně lidí. Tady máme revolver se skinem. Ten taky šel získat před rokem a půl velikonoční eventu. Pro Tongan to samozřejmě koupený nemáme. A tady máme sniperku se skinem. Antimateriál, no, tak to je jako skoro normálně, jenom nemusíte tak tady máme tenhle drsnej hovizer. Jak se to řekne, to nevím přesně. Prostě je to hotvizer. Houfnice prostě, tak Shemrail, to tak ten skin z houfnice jste taky mohli získat ještě v Granát Festu. A pak máme tady hezkou double barrel shotgunu s tímhle skinem. Se skinem z velikonočního eventu. A tady máme Sage Cannon. No. Tak tady máme Plasma Punch se skinem. Taky se skinem. Dal by se říct na něj. Pet Rocket Launcher. Je taky špatný, ale tak... No, to není dobré. Hlavně, že máme skin. Pak tady máme Dual Rocky Machine Guny. Ty jsou hustý, je to zajímavý, vypadají dobře. Tak tady máme Dual Granat Pistol s tím hodně dobrým skinem, ale zbraň to jako není moc dobrá. Pak tady máme Plasma Shotgun. Je to zajímavá zbraň. Dual Revolvery se skinem. Zase červený eventu. Hunter Shotgun z velikonočního updateu. Potom tady máme Dual Airsoft SMG. Jsou teda lepší než Airsoft SMG, ale stejně to je to moc dobrý. Pak tady máme Shockwave Launcher, který pasuje k tomuhle armoru, co máme na sobě. Tato zbraň je dobrá, za peníze. No, pak tady máme Zabgun ze skinem, to je strašná zbraň. V porovnání s cenou je naprosto hrozná. No, tak tady máme jednu úplně výbornou zbraň a to Battleram, kterou jsme vám ukážeme, nebo jsme ukázali. Jsme to natočili a kdy to vydáme, no. Pak tady máme Dragon's Breath Cannon, který... To je hodně dobrý. Je to fakt hodně silná zbraň.
je to silný, jak tady následující zbraň Tampr, akorát to má v podstatě větší rozsah. Účinnost, větší rozsah střely, má to 2 náboje, ale běží se s tím pomalu zas. No. Tampr to je výborná zbraň prostě. Ale taky jedna z nejlepších, dalo by se říct, když s ním... Ale má jenom bohužel jenom 1 náboj, ale tak stačí to. Ale docela rychle přebíjí, že jo? Pokud se to naučíte rychle přebít. Fire Fist, tak to je hodně hustá zbraň. No, vypadá velice zajímavě. Je to dobrá zbraň docela. A vypadá hlavně zajímavě. No, střílí prostě takový ohnivý koule, no. Tak, potom tady máme Hunter Rifle, což je snajperka. Je to dobrá snajperka. Tato zbraň tu jste mohli získat ve velikonočním eventu. Jo. A pak tady máme Automatic Shotgun. Což je taky hodně dobrá zbraň. Hodně jste dobrá taky zbraň. mohli získat v jednom eventu, teď už to je Road to Glory. Ano, Road to Glory, no. Jinak abyste se nedivili, že máme tolik těch zbraní, tak... jsme si to koupili. Jsme si koupili pack, jak se jmenoval? Vánoční pack to byl, nevím jak se jmenoval, nějaký Ultimate Weapons. No, prostě ty nejlepší zbraně z celý. Tak a pak tady máme armory. Když tak, ale už některé zbraně a některé skiny už jsme měli. No, předtím, no. Tady máme ASP Armor, který v podstatě dává 35% životu a 70% proti energickým zbraním, takže třeba to Fire Fist to jako na tuto moc neubírá. Pak tady máme White Hero Armor, to je dobrý armor, dává to jako, já si myslím, že je to nejlepší, je to jediný armor, který se dal získat zdarma, no. Takže hodně dobrý. A pak tady máme Battle Hall. To není moc dobrý armor. Za tu cenu je to opravdu na nic. A můžete si ho pořád koupit. No, pak tady máme nějaký oblečení, vám ukážeme jenom tohleto, takže jdeme proti shotguně a takový. Prostě tyhle ty bundly, pak tady máme tady Yetiho, jo a tak tady máme Santu, jo. Takže jako máme prostě hodně věcí. Jako není fakt moc zajímavý už. Takže to by asi stačilo z tohohle videa. Takže doufám, že se vám líbilo. Doufám, že jsme máme na všechny ukázky všech zbraní, které máme a všech oblečků, které máme. Takže se těšíme u dalšího videa. A sledujte náš kanál a lajkujte, odebírejte, sdílejte, když tak. A čau. Tak čau.